Veřejnost má v podpoře manželství pro všechny jasno. Teď je potřeba, abyste vy, ostatní zákonodárci, vyslyšeli přání lidí. Abychom společně schválili manželství pro všechny tak, jako jinde v civilizovaném světě. Aby měli všichni, kteří jsou dospělí a mají se rádi, stejné možnosti a příležitosti. Náš návrh z minulého volebního období se vrací do sněmovny. A vy máte jedinečnou příležitost udělat správnou věc bez ohledu na politický dres. Napravit nespravedlnost. Dát lidem stejné možnosti. Čelíme několika krizím. Proč bychom se ještě měli dohadovat nad něčím, co je tak jasné, co nikomu neublíží a nikomu nic nevezme? Bude potřeba opravdu každý hlas. Proto apelujeme na poslance hnutí ANO. Ukažte, že máte srdce. Schvalte to. Lidem bude líp. Apelujeme na poslance hnutí STAN. Víme, že máte výhradu svědomí a volné hlasování, ale velká část z vás to podporuje. Přidejte se k ním. Starosti to nepřinese. Apelujeme i na poslance za ODS. Říkali jste, že patříme na západ. I tamní konzervativní vlády vědí, že manželství pro všechny ničemu nebrání. To je svoboda. Apelujeme na poslance za SPD. Rodina je pro vás přece na prvním místě. Takhle vznikne víc rodin. Apelujeme i na poslance TOP 09. Manželství pro všechny je top. Apelujeme na poslance lidovců. Chcete přece lásku a toleranci bližnímu svému. Máme všichni jedinečnou příležitost udělat, co je správné. Ukažme, že máme odvahu. Nebojujme kulturní války, když musíme čelit tolika hrozbám na různých frontách. Nevymýšlejme si důvody, proč to nejde. Otroctví bylo zrušeno. Ženy už nejsou majetkem mužů a mají volební právo. Společnost i svět se vyvíjí. Mějme odvahu dělat, co je správné. Hlasujme pro manželství pro všechny.